Ples hoplajs a máte tady můj triču. Jo. Pane bože, fakt, Já jsem si jich ty se dá na adoptované, tak se jezdí na plavná, to určitě dáš. Oh. Hocla. Jo. Můj dosánek. Jako já mu říkal, že to nezvládne. Co mě Ty teďka vole, mláčí? a teď jsme tady děti neschopný kvůli jeho, máme spíš. Oh, wait. Jo, wait. Co když ukradí děcko? Oh. Co je to za sextape? Zatleskejme tomu, který Blades to kurva dělá. Vagina! The Bluetooth device has connected successfully. Prosím bohu, dej mi čínské děcko. Bro, ukradl Vecnus upside up? Jo. Jsem přivolán. Co to je za rys? Hlavně mě tady nelíbí. Čusat. Wow, Číne. Okay, ukáž ty retardy, jak se skáže Co to váku. kurva je? To neumím. What the fuck, jo ne, ty jsi doslova žlutý. To dá. No ne, co to jako je? Ty vole, ty zasraný činčung. Co? Ty vole, proč? Já nesnáším děti, ty. Pomoc, ty ze psychouše. Hej, nechceš náhodou pomoct? Jdi do píči. To posral. Ani nechci mu Dobrý pomoct. den, Vecno. Ty vole, co to je za divno? Bum, šakalaka. Au. A takhle jsem zdechl. Ty vole, to jsem mohl být já. A dost, já mám vizi. Já vám ukážu. Koukejte na mě. Jo vlastně, když zbiješ azické děcko, tak se aktivuje azické schopnosti. Čumte. Jo, on to zvládne. Čumte, co umím. Ty vole, čumte, tak to jde tady na tu koulu. Na tom skáču. Wow. Ble. Ok. Budno. Krs. Dale být. Ne, on něco zase zběr, To zasloužíš, kondo. Proč má takový děti, ty? Oh. Já to věděl. No a proto mám zbraň. já nic, No, co to na mě jsem zkouší, co takovej. to hraje? Co to hrajeme? Jak je kooperativní? Oh, wait. No, jdi to zkusit ty. Uh, Uvidíme. To zvládneš, to zvládneš. To dáš. Ti ukážu moje čínské schopnosti. Já jsem lepší než vy. Ty krása, tak to jsem nečekal. Jupi. Jsem lepší než LeBron James. To nemáte. Shang. Oh shit. Kokot, Oh, končí. Já jsem Charlie.